Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Velký Khan Blord byl poražen, byl zabit v bitvě. Byl poražen ve dvou bitvách, zabit v poslední bitvě. A Sildaianská horda se teďka hašteří o území. Tak to vždycky je takový, řekněme, správný moment k úderu, kdy vůdcové jsou nerozhodní a soupeří mezi sebou nad vládu, tak myslím si, že teďka by byl docela vhodný okamžik, kdy zaútočit. Nevidím tady úplně nějak extra velký armády, zde je jedna. To jsou stanice. A i tady je 16 000, OK. A přijde mi, že ta hra se mimochodem seká, že má... Jako na FPSkách to nepozoruju, ale... Prostě přijde mi takhle jako... To možná taky asi neuvidíte, ale že jsou tam záseky. Nevím. Je to nějaký zvláštní. Možná se to rozjede. Teď jsem to zrovna spustil, tak kdo ví. Tady je... 19 000. Tady je 16 000. Tady je 14 500. Tady je 10 000. Tady je 30 000. No, nenechme se uchlácholit porážkou Blurta, protože Sildaianská horda je i přes ztrátu svého velkého kána pořád obrovskou silou. Tady jsou velké flotily. Naše flotily se teď nachází na Enustu a opravují se. Dochází k opravám, nemám já něco, co můžu vylepšit? Nemám. Takže zde se pak nachází další posily v podobě čeho? V podobě křižníků a destroyerů. Křižníky a destroyery. A flotily opraveny, nevím, jestli ještě někde něco vyrábím, ano, tak to mi bylo zodpovězeno hned, že ano, vyrábím. Tak, flotily opraveny a musíme doplnit tyhle ty dvě, tady se nachází, oni jsou jenom 14 000, už přišli o pár lodí. Mě by zajímalo, že já jsem přišel o nějaký lodě, ale... Dost z nich také bylo, řekněme, nebo uteklo z bitvy, no, takticky se stáhlo. Takže tak. A... Tady asi těžko, kamaráde. Patnáct dní. Vyzkoumej to zde. Kolik máme? Máme 3 500. Nic moc. Nic moc, musím říci. Tady vyrábíme nějaké destroyery. Na Bihamu už nic, tady také nic. A... Na Chibaru nemůžeme, a tady vyrábíme battleship, ale, to bude 8. No, to budeme akorát tak zase na kapacitě a přes tady s těma, len s těma. Dobrá. Ta flotila tady prostě sedí a čeká. Oni se léčí, oni se můžou léčit evidentně za to. Tohle to na to neútočí ještě, na tuhle planetu. Nebo útočej? Něco zotročený. I když možná Nat Funkan prostě zotročuje své. Dobrá, tady jsme... No, tady se musíme posunout. Musíme vpřed. Určitě razí Stalandry. S touto flotilou velkou.
Vy, abyste se nám nepletli, tak půjdete sem. A... půjdete sem. Ajajaj. Ajajaj. Rychle. Construction project concluded. Už jsou tady za chvilku. Už jsou tady. Že by si to hnedka rozmysleli. Nechtějí si to rozmýšlet. Kdo to je tohle z toho? Kdo má tu 18 000 flotilu? Petrenko samozřejmě. Jako vždy pozdě. Utak! Jo, laguje ta hra nějak divně. Nějak divně ta hra laguje. Nepodepisuje se to úplně na FPS, když tady pozoruju ty svoje, ale... Pocitově je to fakt divný. Přišli jsme o něco, Destroyer. Přijatelné ztráty celkem. A zkusíme okamžitě... Zkusíme co nejrychleji zajet a obsadit území. No. Počkej, my jsme něco dokončili, ale já nemůžu vzít nový výzkum, what the hell? Protože my jsme vyzkoumali ten. Jasně, my jsme, tady ten vědec náš vyzkoumal ten projekt a tím jsme dokončili výzkum, okej. Okay. The Horde Splinters, smrt velkého kána. Oho, oni se rozdělili. To je v podstatě jako... Splinters jsou třísky, že jo? Tak jako horní třísky. Prostě se rozdrolili na jednotlivá územíčka. Smrt velkého kána... se ukázala býti skázou Sildarenské hordy. Bez silného vůdce, který by je sjednotil. Se uchýlili Sildariani k vnitřním bojům. Jejich říše byla rozdělena mezi Diadoči, nejsilnější a nejmocnější velitelé armády Velkého Khána. Každý z nich nyní si nárokuje titul Velkého Khána galaxie. A jejich podporovatelé jsou uzamknuti v hořké opozici vůči tomu druhému. Čas spojené Sildarenské říše se zdá se býti u konce. Ha. 30 influence, paráda. No. Takže máme tady Sildarenskou hordu a Sildarenský khanát. OK. Takže se to rozdělilo na Sildarenskou hordu a Sildarenský khanát. Já myslím, že se to rozdělí na více těch... nějakých soustav, ale evidentně ne. A... následovník Sildarenského khanátu.
Oni jsou patetičtí. Všechno mají patetické. Ale ty flotily tam zůstaly. Zajímavé. Co tady ta flotila? Počkej, ta zmizela. To je nad Funkan. A tohle? Počkej, a kde je ta flotila, co tady byla, ta 14 tisícová? Počkej, to je nějaké zvláštní. No, my to uděláme jednoduše. Zabereme, co půjde. Já už nemám influence, co? Já to nemám prozkoumaný. Zabereme tady tahle ta území a opevníme je vůči vpádu dalších hord. A můžeme se jít zaměřit na jiné cíle. No hurá, naval capacity, teďka. Ha! OK, tak díky. A Civic Slots, Empire Capital Complex. To je ta nová superbudova jako na planetě, to se mi hodí teďka. Clone Army. Radši ne, viděl jsem Hvězdní války, jak to dopadá. Capacity Boosters. To je takových zajímavých těch a já vezmu tohle. Takových zajímavých a já vezmu ten nejmín zajímavý. Ty zatím můžeš asi třeba tohle. Uvidíme, jestli budou jako bojovat mezi sebou. Počkej, no to uvidíme možná i v rámci jejich nějakých... jsou ve válce, nemají Casus Belli a jsou ve válce. Ne, to je target v Casus Belli. Takže nejsou žádné válce. Je někdo ve válce? Vy jste ve válce. Na Etoran. Jas Gavas a na Etoran. Oj, what the hell? Chvilku se nekoukáme a na Etoran se takhle rozšíří? Hele, my máme plus 3 influence, kde jsme to získali. Dobrá. Teď bude opět čas trošku prosperity asi. To dostavil? Ještě to nedostavil. Už to dostavíš? Tak pojď sem. Tak. Výborně. Ty pojď zatím sem. Musíme si zabrat co nejvíce území, to půjde. Šup. Ježišmarja, 1,5 mi chybí. Co to je, rivalita? Mezi sebou mají rivalitu. Oni mezi sebou budou válčit. Určitě, to je jasný. Výborně, výzkum. Štíty, no ano, teďka dokončíme všechny ty bojové upgradey. Myslím si, že se ukázala naše flotila, nebo naše flotily jako velice, velice schopné, konkurenceschopné v bojích. Samozřejmě neusnout na Vavřínech, ovšem... A navzájem si vyhlásili, dobře. Ovšem vojenské technologie asi jsou už... si myslím, tak nějak
vylepšeny, další vylepšení úplně asi nebude třeba teďka. My jsme započali kolonizaci vlastně. Jsem úplně zapomněl na to. Sakra. No, já to dost možná budu dělat za chvilku znova tohle asi. Protože nám dojede... Jo, tak to necháme bejt. To jsou hull points. To není armor, tak nic. Myslím, že to je armor. Construction project concluded. Save, jasně. A počkej, tady jsme dokončili tohle. Takže postavte tohle. Tohle, co se vylepšuje, to je v pořádku. Tady by se mělo postavit určitě tohle aspoň. Tak a budeme pokračovat. Myslím si, že všechny korvety máme. Na řadu přichází destroyery. Yes, please. Tak, ano. Coventry. Yes. Milán. Ano. Ale by měly být všechny, že jo? Jasný. Ještě křižníky. Myslím, že někdo se ptal v... Někdo se ptal v chatu, v komentářích, jestli existuje nějaká větší loď než je Battleship. Ano, existuje. Myslím, že Titán je větší. A pak je teda v rámci toho Apocalypse DLC, tak existuje ještě jako ničitel planet. Nevím úplně, jak se to jmenuje, ale... Vlastně jsme vylepšili? Sirius jsme vylepšili? Okej. A battleshipy vylepšíme. Tak, Lexington. Tak, a defenzní platformu ještě. Doufám, že tam nebude zase nějaký bug, který mi to zdá za nějakou nesmyslnou cenu. Kdo si vyhlásil válku? Už si vyhlásili válku, OK. Dobrá. Můžeme my jim vyhlásit válku, mimochodem. Já bych jim strašně rád vyhlásil válku. Jaj, oni musí na Enos tu upgradeovat. OK, opravovat můžou, když je tam tohle, ale... Můžu to zapauzovat. No to už bude lepší, když pojedou na Enos. Rychlejší. Tady máme trošku bordel v těch lodích. Pojďte sem, prosím, pěkně. To jsou dvě bitevní lodě tady? Ne, to jsou křižníky, OK. Tady máme bitevní loď. Spojte se do jedné flotily. 7000ová flotilka, taková malá, hezká. To není špatné. Tak a... Jasný. To je docela velká příležitost pro nás. Ale zatím to tady stav nějak. Bychom teoreticky mohli využít této příležitosti. Kolik ty máš expedičních sil? 582 síla, to jde. Tady na Nešmetu začíná kolonizování, to je v pořádku. Rivalita komu zase kdo? Sildánská horda nad Fankanu. Tohle mě teda trošku zarazilo a no, nelíbí se mi to.
Naše državy zde drží zatím, ovšem... upgradeu. Teď. A přihodíme tam, vyrobíme tam další platformy, protože tady to budeme chtít nějak v tom pokračovat. A je, piráti se tady rozmohli. Tak to bude práce pro naši novou flotilu. Šestá flotila. Ne, to je úplně někdo jiný, sakra. Tady ještě někdo. Jo, vy jste tady ještě. OK, tak pojďte sem. Vy se spojte. No výborně, čtvrtá flotila. Vyrazí sem, tak. A zničí tady ty piráty. Paráda, paráda, teď bych to... Active Sensor Link, Active Sensor Link. Jsme přišli o Sensor Linky, to není dobré. Ale 0,3 dostáváme od nich. Jak to, že jich máme 62% happiness, ale získáváme 1. A u nich máme 62% happiness a získáváme 3. Já myslím, že se to liší podle toho happiness. Nebo odvíjí. Asi ne. A... vás teda upgradeujeme, kolik budou stát upgradey? 400 nějakých, 500 nějakých. Sergej Fedorov nám vylevloval. Když to zrychlíme. Tak, tady jsme to zabrali, to území. By to chtěl zabrat ještě tohle území samozřejmě, ale... počkej, to je na tom. To je Enast. Jo, na Enastu stavil tohle. OK, tak to tady upgradení. Fujiao, tady se staví tohle, tady postavil tohle, tak stav dál tohle, tak výborně. A tady tyhle ty základny přidáme po platformě na každé, tak. A máme výzkum dokončen, Battleship Hull Points a... Corps of Engineering, rare, Starbase Upgrade Cost a Starbase Upgrade Speed, to jsem potřeboval už dávno. Tady je spousta teda mega kanon. Dáme tohle. Dáme tohle. Zatím. Fleet enhancement supplied. Výborně, výborně, výborně. Takže další flotilka. Jak to vypadá s našima planetama? My jsme na planetách dlouho, jsme tam nebyli. Na planetách se nic neděje, tak to je v pořádku. A můžeme... upgrade all tlačítko, prosím, pěkně, děkuji. By se mi líbilo. Taková epická hudba hraje. Fakt Stellaris má jeden z nejlepších soundtracků asi vůbec. Tak, vše upgradeováno. Výborně, flotila je zde, zautočte na Ival. OK. Budu zbytek let's play, nebo zbytek tady toho dílu budu jenom umazávat zprávy. A vás. To jsem se tam ani nestihl přesunout a stanice byla zničena. Výborně. Necháme tady flotilu, kdyby náhodou. Kde je tohle z toho? Jazgavas. Co vy tady děláte, parchanti? Tak a... tady to musíme kolonizovat. Já se jenom hrozím, kdy vypukne tady tohle. Protože to určitě bude stejný průběh jako tady. Ale už víme teda, jak to teda vlastně probíhá. To už naštěstí víme, ale furt to nebude žádná švanda. My musíme zpátky získat naše državy, to o tom žádná, a dobít nová území.
Můžeme si nad Funkanem nebo s jinými dovolit. Máme dobrý vztahy. My máme, co máme? Defensive Pact, ok. Na tu diplomaci tady úplně nějak moc nehraju. Obchodní dohoda, dáme si aktivní sensor link. Nechcete, jo? Co kdybych vám k tomu poslal nějaký minerály? 91 minerálů, co by na to? No, výborně. Se mi líbí. Zase vidíme trošku. Zase máme trošku oči. Tak. A možná by to chtělo ještě s někým jiným tady udělat oči. Mohli bychom. S kým máme dobré vztahy? Jazgavas. Migration Treaty se mi fakt nechce. My můžeme garantovat nezávislost, ale to by znamenalo, že bychom je museli podpořit ve válce proti na Etoru a to úplně se by tam nechce přesouvat své síly. Ani rozdělovat, zatím bych se soustředil na dobytí těch zbytků Sildanů zde, takže... I když možná by je mohlo... My nemůžeme, oni jsou ve válce, že jo? No jasně. Tady počkej, tady Defensive Pact. Jasně, jsou ve válce, takže proto nemůžeme. Ale možná by je to mohlo pak odradit, teda ten na Etor, aby s nima nebojovali. Dáme jim nějaké... No. Tak. Možná bychom je mohli ekonomicky trošku podporovat, aby zvítězili. By jak asi nebylo špatný. Jestli teda ta hra takhle na to bude nějak výrazně hrát. A tady mají 6500 flotilu na Etor. Jo, oni už dobili všechno tohle. Aha, no pozor. Pozor, pozor, pozor. Oni dobili už... Oni je slušně dobývají. To není dobrý. Co kdybychom je trošku podpořili? Pošleme jim nějaké to... Pošleme jim nějaké suroviny. Aby se neřeklo. Budeme chtít něco výměnou za to? Asi ne úplně. Komunikace možná. To by stačilo. To je takový drobný. Tak. Kupte si nějaké lodě. Ano. Ale myslím, že už stejně nejsou žádné komunikace, které... ale pozor! Oh, shite. Iribot Continuum. To by musí být... Iribot Continuum. Oh, shite! Ohoho! What the hell? Co to je? Megastructure! Wow! No tak pozor, to jsme objevili novou a už si myslím, že žádný další, to je jako Yonda, Yondar, to jsou taky ty super mega lepší říše. Active Sensor Link, oh, Commonwealth, to máte blbý, no, vy jste přímo takhle mezi nima. S kým bychom si ještě tak dali nějaký Active Sensor Link? Ten Hikvirelli, kde jsou? A s Adnoranama jsme na tom hodně špatně. Režim Hikvirelli, jak to, že máme s nima blbý vztahy? Proč máme blbý vztahy? Nevím, ale Commonwealth musíme trošku zlepšit. Jsou lidičkové jako my, takže offerneme trade deal a dáme si active link. Nabídneme vám nějakých pár drobných. Tady naši nad. OK. Výborně.
Jo, 100 tisícová flotila, no to je super. Tak kráso. A doufám, že s tím bude taky nějaká, řekněme, událost. Jako tady s těma, s tou hordou. Protože to je docela sranda. Doufám, že teda tu událost jakože vyhrajeme, ale jo, doufám, že tam bude. Už to můžeme zabrat, výborně. Já vím, že ty to tam znova zrovna stavíš, ale potřebujeme zabrat územíčka. Prvé území a pak sranda. Tady jsou další piráti. Nám se zvedlo piráctví na 6%. Ty vznikají prostě, že vznikají. Ale tu flotilu jsme nezničili. To je... Adnoran uzavřel hranice. Si nějak dovolujete. Prvé byli přátelé, pak mi dobili... No, nedobili, ale no, možná dobili Atlas oni, nevím. Ale budeme ho chtít zpátky. Všechno, co bylo naše, budeme chtít zpátky. Dá se, jak se dá jednat s těma? S tou hordou. Počkej. Jo, Trusildánská horda, OK. Ty jsou na hranici s náma. Ty nás nemají rádi, evidentně. Takže my s těma můžeme vyhlásit válku. My můžeme vyhlásit za rivala. Můžeme? Nemůžeme, protože jsou super slabí asi. No jasně. OK. Tak jo, tak my na ně zautočíme asi. Naše flotily jsou připraveny k boji, si myslím. Ano, jsou. No, došlo k nějakým ztrátám, samozřejmě nemilým, ale... To... Tady mají flotilu schovanou. S tím se hold musí počítat, což... mi říká, že tady postavíme... ještě tady postavíme nějaké lodě. Destroyery zabírají dva místa. Křížníky, destroyery. Křížník zabírá 4. No to není moc. Zase na druhou stranu. Dáme dva křížníky. Ještě upgradeovala druhá flotila. Dobrý. A dáme, co dáme? Dáme Sirius, tady postavíme. A na Bihamu postavíme Capricorn. Tak. Výborně. Sildánské hordě vyhlásíme válku. Přesuneme mimochodem naše pozemní jednotky. Admirála Ishii. Tak generála Ishii, tak. A tady jsme toto, tohle musíme ještě zabrat pak. Mekong Station. Mekong, řeka Mekong. A tady toto, výborně. Tady bychom měli postavit nějaké asi starbasy. Ale dochází na minerály, no to jsou věci. Budeme muset našetřit influence, kolik máme? Jo, kde máme sektory? Tady. Tam bude plno určitě už. No skoro. Z Vilkamu si vezmeme zase něco. Z Vilkamu si zase něco vezmeme. Tak, tohle jsme zabrali, to je krása. A jsme na pozicích. Jsme na pozicích, no nekecejte. 20. Ale to protože tam je, mají nějaký bonus. Tak. Zde jsme tedy postavili tohle a můžeme začít odblokovávat, akorát máme strašně málo už energy. To bude zajímavé.
zoo. Můžeme postavit zoo? Proč můžeme postavit zoo? Tady, zoo. Proč můžeme postavit zoo? Já nemáme mi... Máme minerály? Proč můžeme postavit zoo? Já vypotřebuji administration, OK, tak nic. Ale jo, energy kredity se blíží docela nebezpečně nízko. A nevím, jestli úplně stihneme našetřit dostatek influence, abychom si nechali poslat. To bude zajímavé. To bude velice zajímavé ještě. Tak, to jsme postavili, teda lodě, a na Bihamu, nebo na Enastu teda ještě postavíme. Nepostavíme, my nemáme minerály. Necháme to takhle, zatím nebudeme stavit nový flotily. A vyhlásíme válku pravé sildánské hordě. Jo, my si musíme... Jak to, že my nemáme? To je, co to je za... My nemáme žádné... My nemáme žádné... Casus belli na to, přitom nás napadli. Takže my musíme prvé make claims, výborně, a na to budeme potřebovat influence, výborně. Jo, to je krásný. Uděláme tohle, my to můžeme teoreticky dobít, myslím, že by to mělo jít, bude to. Bude to, když máme claim jenom na tohle, ale dobijeme všechno ostatní i. By teoreticky mohlo jít. Jo, my musíme prvé do prkínka. Ne, nebo jo. No tady je 18 000 flotila. Zůstaňte tady. Naši obyvatelé, schovejte se do krytu, lidičky! Kde je ten? What? Jo. Já nechci dělat úplně moc velký poškození na té planetě, ale... To je jejich hlavní město? What the hell? Nebo hlavní planeta? Oni nemají jinou? Mají jinou, přece tady Kepta... Počkej, Porima... Tam je planeta? OK, tam je planeta. Co je to za planetu? Savana, aha. Okay. Mají hodně planet tady. Musíme prvé dobít tohle, protože oni tady mají zase ten FTL inhibitor, takže nemůžeme samozřejmě dál. To je velice naprd. A nechci už přistát. Víte co, já budu potřebovat všechny naše výsadkové... Nemůžu upgradeovat, škoda. Já si říkal, jestli to náhodou nepůjde, jsme v okupaci, ne, nejde. Dobrá, uděláme výsadek. Snad vyhrajeme. Snad ano. Sice obránci mají vždycky nějaký bonus, jo, ale... Ale mají výrazný bonus. Ale to chci rychle všechno.
asi nebude úplně ideální. Ale flotila se nehybe. Ty zatím zaber tohle. Tak to vypadá, nebude to úplně zrovna ideální, co? Ale jo, vítězíme, dobrá, v pořádku. Naše legie robotů, Hunter Killer, Robotic Assault Army, droidi si poradí, jsou na ústupu. Výborně, paráda. Takže planeta dobyta, skvěle. To je důležité, protože se můžeme aspoň pohnout do dalších systémů. To jsem potřeboval. Ten počáteční odpor byl sice silný, ale my jsme ho prolomili a dokázali v čele s našimi droidy planetu dobít. Paráda, výborně, generál Ishii. To už měl, myslím, že asi. No. A, takže Leafy je opět naše. A my se vrhneme na... tady mají 14 000 flotilu. Takže to uděláme takhle. Petrenko se svou velkou flotilou pojede... semhle. A vy pojedete, nemůžu, jo, protože to furt okupuju. To vás nechci označit, takhle to chci označit, vy pojedete na Fihir. Tak. Nevím, jestli už s váma se mám posouvat sem. Já nechci moc dráždit. Tak jo. Bez randa aspoň. A už nemají ty silný základny, jak měli. Ty rakety jsme zničili ještě vůbec, než doletěli do půlky. Výborně. To je zničeno. Ta flotila mě tady děsí trošku, ale možná to není flotila... já jsem blbej, to není flotila těhle, ale je to těhle. Okej. Okay. Tak asi teda možná, no nevíme, ono je totiž v sektoru. No to jsem přesně očekával, protože jsem tam poslal dvě flotily. Zautočte. Koho tady máme? Admirála Chenga, ten ještě žije, jo, sakra. A Jenny Hughesovou. Tak. Piu, piu, piu. Jo, mimochodem, jak jsou na tom vůbec? Mají trošku vylepšené ty lodě. Nejsou zas takto. Nejsou tak slabí, jako byla Horda. Horda byla slabší. Uhohoho, tady kanóny pálí. Ty štíty tady, piu, piu, piu. To je tohle, to je co? To je křižník nebo... To neuvidím, protože ta Galeona má tak obrovský hitbox. A co to je za loď tohle to naše? To je asi křižník, ne? Dobře, battleshipy... No tady jsou křižníky, ale některý. A tohle je battleship. Tam to bude křižník. Jo, to je křižník. Takže tak nablízko. Zdrhl. Srap. Dobrá. Takže souboje... OK. Co jsme zničili? 3 frigaty, 5 raiderů, 1 korvetu, 1 destroyer, ale ani jeden křížník a ani tu galeonu. Tady už mají zajímavější stanice. Tady už to vypadá jak? 1,9 a... Takže, výborně.
Takže výborně, a já jsem zase samozřejmě to přetáhl jako brutálně ten díl, takže 45 minut, skvělý. Tohle bude pro dnešek vše. A já vám tak moc děkuju. Nejsou tady ještě nějaký ty na výzkum? Tady něco je, vyzkoumáme. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl. Ale, tady se nám něco objevuje. Jste sledovali tenhle díl ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.